Starter. Magazín o startupech. Vítejte u pátého dílu magazínu Starter, magazínu, který se věnuje startupové scéně. Tradičními hosty pořadu jsou Filip Major a Jan Brody z platformy Busyman, která ve světě startupů propojuje zakladatele startupů a investory. Dobrý den, Filipe. Dobrý den. Dobrý den, Honzo. Dobrý den. Průvodcem pořadu je Aleš Svoboda. Naším dnešním těžištěm zájmu je postava investora a jeho role. Pojďme tedy začít, Filipe, u vás. Jaká bývá současná motivace investorů podpořit startup? Tak, ta motivace samozřejmě u každého investora je, nebo může být trošičku jiná, ale primárně mimo to, že samozřejmě chci podpořit to mladé podnikání, chci někomu pomoct, tak a samozřejmě se případně za to i něco získat, tak jako často si spíš všímám, že to je o tom, že chci zužitkovat něco, co umím někde. Mimo ty finanční prostředky, proto se tím taky zabýváme, my jako Busyman se opravdu koncentrujeme primárně na ty chytré peníze, jak se říká, a to je přesně to, že řešíme tenhle ten profil investorů. To znamená, ať už jsou to zkušení podnikatele, nebo jsou to top manažeři, kteří prostě mají nějaké zkušenosti ze své historie a chtějí ty zkušenosti předat, tak to dává veliký smysl, protože to je přesně to, co ti autoři těch projektů, co jsou na začátku, potřebují. Dá se říct, co převažuje, jestli v tom ten investor vidí potenciál, vidí v tom šanci něco vydělat díky té investici, anebo spíše převažuje to, že to, co jste více zmiňoval, to, že chci někomu pomoct, to, že chci prodat tu zkušenost, kterou má, pomoci někomu dalšímu, možná tím i něco získat. Tak on je to takový soubor, jako, a u každého je to trošičku jinak. Chci zužitkovat sám něco, co umím, vybrat si něco, co mi je blízký a skrze to se i nějakým způsobem realizovat. To znamená, že to není tak, že by primárně ten člověk šel po tom zisku, to se asi vybere jinou oblast. Já jestli můžu doplnit, tak myslím si, že v České republice bohužel jde primárně o tom zisku, jo? Protože jsme materialisticky založená společnost, kde vlastně myslím si, že když člověk se dívá na ty nové trendy a na tu budoucnost, když jakoby chceme věřit, že ta budoucnost existuje, tak by měl tohleto trošičku upozadit, jo? A mělo by to být vyrovnaný. Neříkám, že by to měl být filantrop, který chce ztratit svoje peníze, ale mělo by tam být jakoby tolerance vůči tady tomu. Jak do? Někdo zase jako z mý zkušenosti k těm startupům opravdu přistupuje s lehkostí, spíš se chce prostě dostat k těm moderním technologiím, chce se tomu dostat pod kůži, chce být v kontaktu s mladýma lidma, chce znovu, řeknu, zažít ten drive, který třeba on měl kdysi, když začínal se svým vlastním podnikáním, takže ty parametry pro ten vstup můžou být každý úplně jiný. Jednou z podmínek úspěchu spolupráce mezi investorem a zakladatelem a vůbec úspěchu startupu je vhodná péče investora o svůj investiční vstup. Jaká by měla být ta péče? Můžeme pojmenovat nějaké hlavní zásady? Když investor vstupuje do mladé firmy nebo do nějaké mladé myšlenky, tak vstupuje do nějakého prostředí, který on nebo ona musí respektovat. Jo. Někdy se stává, že vlastně ten investor tam naběhne a ze začátku snaží se tlačit jakoby to, co on je naučený z toho jeho prostředí. Myslím si, že většinou to není dobrý začátek. Takže jakoby my jsme rádi, když samozřejmě existuje nějaká chemie mezi těma dvěma, který vlastně se stali partneři a respektují se navzájem. To neznamená, že ten investor si nebude hlídat svoje peníze. Jo? Častokrát jakoby se stává, že ten investor se stává jakýmsi finančním ředitelem toho startupu, někdy je to i vítaný, kdy on přesně vidí, kam ty peníze chodějí. Dobrý je nastavit si pravidelný reporting, kde se vydefinují jasný věci, které se budou reportovat, aby potom nedocházelo k nedorozumění. Nehrozí situace, že si investor přes svoje finance chce realizovat svůj sen místo toho, aby podporoval sen a nápad někoho jiného a tlačí třeba toho zakladatele někam jinam, než ten founder chtěl? No, určitě se to stát může.
To, jako na to neexistují úplně opatření ani návody, jak se takovým situacím vyvarovat. Někdy se prostě může nastat situace, kdy třeba investor má pocit, že tomu autorovi to trošičku třeba i jako utíká z úzdy a tak se snaží dle svýho jako navádět správným směrem, kdy zase ne vždycky to může být ten správný směr. Každopádně v první řadě, jako s čím třeba máme, ale musím říct asi jednu, možná maximálně dvě negativní zkušenosti, tak to jsou situace, kdy ten investor na základě nějaké situace, která prostě vznikla, ať už že se třeba zpracoval příliš rychle ten budget a bylo zapotřebí dalších peněz, investor musel přilít, vydupal si podmínky takový, že se vlastně dostal do majority v tom projektu a dostal se do té majority příliš brzy. Jo. No, správně by se možná neměl dostat nikdy, protože ten founder by opravdu měl zůstat tím hlavním hráčem a když to tak není, tak může skutečně dojít k tomu, že prostě motivace toho autora projektu ochladne a investorovi prostě zůstane prázdná schránka. Jo, a to asi na začátku nechtěl nikdo. Takže pozor na to, aby investor příliš brzy netlačil na pilu, kdy ten projekt je prostě v citlivý situaci potom. A když se to stane, dá se to ještě zachránit? Dá se to vrátit zpátky, nebo už je to většinou začátek konce? Tak je to vždycky o lidech, asi všechno se dá řešit. Teoreticky by to třeba ten investor mohl tomu founderovi nějak kompenzovat, aby tam ta motivace zase vznikla, i kdyby třeba ne čistě skrze ten podíl, to si představit umí. Mě zaujalo, Honzo, to, o čem jste mluvil vy, když jste hovořil o určité chemii mezi zakladatelem a investorem. Jak je to pro úspěch toho startupu důležité? Jak velký je to faktor? Nebo jestli je klíčovější než ta chemie to, že bude dobře ošetřený ten obchodní model mezi investorem a founderem? Když budu mluvit za sebe a neříkám, že já jsem ten klíčový faktor, který by to měl znát, ale já beru vlastně to partnerství mezi investorem a zakladatelem jako svým způsobem druh manželství, jo? Nebo druh prostě vztahu mezi blízkýma osobama. A to je pro mě, no myslím si, že to je důležitější než to, co je napsané na papíře. Protože že jo, ten startup prochází turbulentním prostředím, ať už se mu extrémně daří, potom se mu extrémně nedaří a ty dva spolu v těchto situacích musí fungovat a komunikovat, stejně tak, jak můj se ženou prochází prostě turbulentním prostředím. Může se stát, že prostě ve vypjatý chvilce se zajde za hranu a prostě tomu druhému se řekne něco, co už není vratný. Jo? Takže my třeba, když jsme v pozici investorů, tak si dáváme velký pozor, co řekneme. Taky ze začátku jsme hráli hodně přes city, ale teď jsme ty city se snažíme krotit a neříct nikdy úplně na plnou hubu, co si myslíme, byť to je pravda, protože vlastně můžeme potom naši investici odepsat. Jo? A myslím si, že tam je poměrně tenká linka mezi tím, která už se jakoby potom hodně špatně dává nebo dostáváte se prostě do situace, která je prostě nevratná. Jo? Takže když to budu parafrázovat, tak sebelíp sestavený a napsaný obchodní model, tak už málo kdy může zachránit tu situaci, kdy dojde ke ztrátě důvěry. Dá se to tak říct. Ještě jedna otázka k tomuto tématu, pokud se bavíme o roli investora a o investorech obecně, stoupá počet těch, kteří chtějí investovat do startupů? Tak, nesledujeme úplně, že by stoupal počet investorů, kteří chtějí investovat do startupů. Poslední 4 roky je to víceméně podobné. Spíš jim to možná v posledním roce trošičku díl trvá, než do něčeho vstoupí. Rok 2015, 2016 v některých případech jsme evidovali, že investoři
až skoro bez rozmyšlení naskákali do 2-3 projektů během jednoho roku. To se v tuhle tu chvíli neděje, my jsme za to nakonec i rádi. Investoři se zprofesionalizovali postupem času a více rozmýšlí ty svý vstupy. Na druhou stranu je to vidět i v rámci těch projektů a jejich přípravy, kdy zase je tam jasná reakce na to, co jsem před chviličkou řekl, ty foundři těch projektů tomu jdou naproti a snaží se dělat maximum pro to, aby podklady pro investora měly být tak, jak mají. Slyšeli jste 5. díl magazínu Starter, magazínu, který se věnuje startupové scéně v Česku i v zahraničí. Našimi hosty byli Filip Major a Jan Brody z platformy Biziman. Pánové, děkuju a nashledanou. Nashledanou.